Studoval gymnázium Vítězslava Nováka v Jindřichově Hradci. V roce 2010 začal studovat v Praze na konzervatoři Avoš Jaroslava Ježka obor muzikálové herectví. Zde po 6 letech studia, v roce 2016, úspěšně absolvoval. Na konzervatoři chodil na herecké semináře s Josefem Bednárikem. Spolu se spolužáky účinkoval v ročníkových představeních Broadway plná muzikálů. 2011, režie, Libor Vaculík, a Chorus Line. 2013 až 2015, režie Ivona Balašová, které se konaly v divadle Broadway. Mezi další školní projekty, v nichž účinkoval, patří Grisař, Ženitba a Don Juan.